Promiňte, já už to nechci zdržovat, jenom jsem chtěl uklidnit pana kolegu Kováčika, který tady vyjádřil obavu z toho, abychom hlasovali tak, jak si přejí občané. Já jsem přesvědčen, pane kolego, prostřednictvím pana předsedajícího, že v tomto tématu si občané nepřejí vůbec nic, že jim to úplně ukradený. Tady si něco přeje pan ministr Dienstbier, koalice mu to pouští v rámci nějaké solidarity. Občané z opozice to chtějí zamítnout, protože to vidí jako zbytečné. A mimo zdi této instituce je to každému úplně jedno.